Tady jsme vlastně na Bromovském hřebeni, který se táhne skoro více jak 20 kiláků. A je to prostě furt nahoru dolů ve skalách, takže sem chodím rád běhat. Tak byl jsem v Polici nad Metují, odkud jsem. Tady jsem vlastně s přestávkama, když jsem byl na škole a chvíli jsem tam i pracoval, tak jsem se pak vrátil zpátky do Police, takže tady jsem skoro furt. Bylo mi jasné, že tady nebudu mít stejný výdělek, jako jsem mohl mít v té Praze, ale za cenu toho, že prostě tady budu muset jít kdykoliv ven nebo po práci, tak to byla pro mě větší hodnota. Tím jsem trpěl, jakože pracovní den prostě od 9 do 6 nebo do toho celý den prostě v tahu. Jako. Tam můžeš akorát pak někde, že, nevím, někde do fitek nebo na boudry nebo na stěny. No. Pracuji teďka od sebe doma a dělám webové stránky, internetové aplikace, programuju v PHP. No, to je jakoby gro ty práce, to dělám. Zhruba necelý 2 roky po tom, co jsem začal jíst nebo občas chodit do skal, tak jsem spadnul na Ostaši. Já jsem kliku jako velkou teda. To bylo kupa věcí, se ti honilo hlavou. Ale že jsem pak prostě viděl, že když se z toho vylížu, tak že budu chtít určitě líst cesty, které jsou vlastně odvážný, řekněme, nebo jsou nepříjemný jako objektivně. Protože tam potřebuješ vlastně zkušenost, potřebuješ to zalíst a to nenatrénuješ. A hlavně v tom musí pracovat hlava, takže vlastně to je pak celý o hlavě, než v tom těle jako takovým. A to jsem chtěl jako to nějak se k tomu dopracovat, takže mi to dávalo jako než jakoby nějaký sportovní směr, tak se věnovat tady tomu, protože tam nevím, hodnotnější mi to přijde, nebo jakoby nehodnotnější, to je blbě řečeno, ale jakože v tom seš víc celý jako zapojený. Možná to je daný tím, kde jsem vyrost, kdo jsem chodil do skal. Ale prostě ten přístup k tomu lezení, tak já vyznávám prostě prostě bez maglajzů, bez těch ufonů dneska populárních. Rukavice taky nepoužívám, protože mi to prostě nechtěl jsem si to jako v tomhle směru ulehčovat takovýmhle způsobem prostě. Plus ještě u těch spáry navíc jsem pochopil, že pokud se to chci pořádně naučit líst, tak musím prostě to cítit. Já nemůžu, mi stačí se odcvikat.
To rybaření, ty vole, maglajzování, to bílý, vole, celý, prostě, jakoby řev, všechno rosto, prostě tam by se člověk měl chovat podle mě, jak ty stopy po tobě by tam měly být minimální v přírodě. A pak, ať si ještě lidi zamyslí nad tím, prostě, jakou cestu to lezeš a proč ji lezeš. Vlastně. Podél. Okay. No prostě stěna a ona ta spárka tam pak od toho kruhu tvoří takový malinký jakoby kouteček, který se nahoře vlastně zvětšuje a je tam krajka na tom. Takže tady mě fascinovalo prostě ta krajka tam, jak je u té spáry prostě a že by člověk chtěl kolem toho se toho dotknout a kolem toho aspoň prolíst. Jako. No ale ten morál tam je spíš v tom odlezu nad kruhem prostě do les nahoře, protože ono to furt jde, ale pak najednou to spličí, ale ono naštěstí se to asi jako trošku lehne. Takže když ten moment tam dobře vychytáš, tak jako jde, ale máš jim tam. Právě v tomhle místě si myslím, kde se to láme a kde vlastně technicky si to jedno z vlastně z těch nejtěžších míst, řekněme, podle mě asi jo, tak to vlastně tam už by se měl spadnout. To si teda nezval i sám. No. A o to se ti nechce mluvit. No, tak na to... To je v podstatě taková osobnější záležitost a není to nic, co by se někde nějak, podle mě, mělo nějak, aby se to dostalo do pozice, že to je jako, víš, jako, by si z toho měl snad někdo brát jako příklad, nebo jako něco, jako, že by to mělo být taky táhlo, jako, nebo tak, to se jako k tomu si prostě musíš dojít, ale ne jako násilím to nějak potom mít, si myslím, no. A jakože, že jo, tak když jdeš, je to jiný, no, když máš kolem sebe lidi, jako je to, jsou super, no, jako je to fajn, ale prostě když tam jsi sám, jenom ta příroda, ty skály, prostě, tak je to jiný, jsi tam o něco menší, prostě.